Vítáme vás u dalšího dílu videorozhovoru na portálu Šance dětem. Děti, které mají zhoršený nebo rizikový psychomotorický vývoj, neustále přibývá. Kdy je vhodné začít s rehabilitací a je Vojtova metoda vždy tím jediným řešením? Na to se budeme ptát doktorky Terezy Novákové, odborné asistentky katedry fyzioterapie, Fakulty tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy v Praze. Dobrý den. Dobrý den. Paní doktorko, takže je to opravdu tak, že děti, které mají tento problém, přibývá, nebo je to tím, že se jim v současné době věnuje více pozornosti a tak se může zdát, že skutečně ten jejich počet roste? Je to samozřejmě hrozně těžké, protože neexistují přesná čísla. Ale můžeme říct, že vlastně už v 60. letech minulého století profesor Vojta označil, že 30% dětí nereaguje ideálně v klinickém věku na posturální vyšetření, to znamená v tom vývojovém vyšetření. A to znamená, že už tehdy vlastně byla skupinka dětí, které úplně tabulkově neodpovídaly normám. A pro vaši informaci, jenom z těch 30% dětí, jenom 1,5-2 promile dlouhodobě vlastně skončí jako děti s nějakým postižením, jako je třeba dětská mozková obrna. To znamená, to, že se ty děti ocitnou ve skupině 30%, které nereagují ideálně, ještě vůbec neznamená, že vlastně v tom dalším vývoji budou nějakým způsobem postižené třeba. To znamená, rozhodně v posledních letech se zlepšila jakoby prevence a screening a odchytávání dětí, které právě jakoby spadají do této skupiny neideálního vývoje. A vlastně chtěla bych pochválit hrozně pediatry, kteří skutečně se naučili a posílají velice časně kojence právě na rehabilitaci. To znamená, možná tohleto zvyšuje ten počet dětí, které se na rehabilitaci dostanou, protože pediatři velice dobře odhadnou, kdy je potřeba to dítě vlastně kontrolovat. Jaké jsou nejčastější příčiny toho nepříznivého psychomotorického vývoje? A samozřejmě je hrozně těžký opět vyjmenovat a konkretizovat, ale můžeme říct, že samozřejmě v té jakoby nejzávažnější kategorii jsou to těžké porody, protrahované porody, porody, při kterém dochází k nějakému poranění dítěte, zejména samozřejmě oblasti hlavičky. To je ale opravdu ta skupina těch dětí, které mají tu prognózu velice špatnou a jsou rizikové úplného začátku. A je velká skupina dětí, o kterých nevíme, proč ten jejich vývoj není ideální. A pak často, když bychom se podívali na fotografie rodičů těchto dětí, tak zjistíme, že vlastně se jedná o nějaký genetickou predispozici, kterou si to dítě přineslo vlastně do života. Jak vlastně mají rodiče postupovat, aby si správně všimli, že s dítětem není úplně všechno v pořádku? V podstatě tady zase ten první screening a ta první rada by měla přicházet od pediatra, který to dítě sleduje dlouhodobě a v tom kojeneckém věku i velice často vidí dítě a umí posoudit, jestli dítě je vhodné pro rehabilitaci nebo potřebuje péči. Na druhou stranu samozřejmě se může stát, že se některá věc, která se rodičům zdá závažná, pediatrovi nezdá ještě pro rehabilitaci. A pak je samozřejmě možné jakoby vyhledat odborníka bez toho, aby měli doporučení od pediatra. Najít si odborné místo, kde se vlastně specializují na dětskou rehabilitaci a tam požádat jenom o konzultaci, vlastně, zda ten vývoj je odpovídající nebo přiměřený. A v jakých případech je skutečně vhodné začít s rehabilitací, nebo kdy vlastně může stačit nějaká vhodná domácí stimulace? V podstatě rehabilitace je naprosto bezpodmínečně nutná v situaci, kdy dochází k nějakým velkým odchylkám od toho psychomotorického vývoje. To znamená nějaké stagnaci vývoje nebo velkým změnám ve svalovém napětí. To znamená, že svalové napětí je výrazně zvýšené nebo naopak velice nízké. A pak samozřejmě kdykoliv, kdy ten pohybový vývoj dítěte není symetrický. To znamená, že vlastně ten vývoj a schopnosti třeba jedné ruky a druhé ruky nejsou identické. Samozřejmě je tam vždycky malinká odchylka, protože nikdo nejsme úplně souměrní, ale v okamžiku, kdy se nám začíná ten souměrnost rozjíždět, tak samozřejmě nebezpečí, pokud by nebylo hodně zasaženo, je to, že ten vývoj bude asymetrický pak vlastně po celý život.
Pokud se začne s rehabilitací, v jakých výsledků lze očekávat a v jakém časovém horizontu? Zase, ohromně záleží na tom, jak závažné to postižení nebo ta odchylka je. To je jedna věc. A druhá věc, jak časně se dítě k nám dostane. Dítě, které se k nám dostane hned vlastně v novorozeneckém nebo časně kojeneckém věku, má mnohem větší vlastně, nebo lepší prognózu, lepší výsledky v tom, že my vlastně v rámci té rehabilitace oslovujeme a pracujeme s nervovou soustavou úplně od nejčasnějších fází. A ta možnost vlastně jakoby ho ovlivnit, ten centrální nervový systém, je největší. Říká se tomu plasticita nervového systému, kdy my vlastně se snažíme ukázat, jak by ten vývoj mohl probíhat, a čím dřív začneme, tím můžeme být vlastně úspěšnější. Takže když dítě začne s rehabilitací kolem jednoho roku, dejme tomu, tak dá se říct, že je to pozdě, nebo? Samozřejmě v okamžiku, kdyby se jednalo o nějakou závažnou odchylku, tak jeden rok je hrozně pozdě. Vlastně ideálně se doporučuje, že u těch dětí, kde je nějaká asymetrie ve vývoji nebo výrazná právě změna svalového napětí, tak by ten začátek měl být posunut někam do prvních 3 měsíců věku dítěte. Protože samozřejmě v ten okamžik my pracujeme s dítětem, které teprve si buduje pohybové vzory a hned vlastně mu pomáháme je vytvářet správně. Když to pokud dostaneme dítě roční, tak už si vlastně jakoby osvojilo a zafixovalo něco, co třeba nedělalo úplně ideálně. A my to musíme bořit a stavit znova, což je samozřejmě mnohem delší cesta a ne vždycky se to může podařit. Mluvíte o asymetrii. Jak se tato asymetrie projevuje konkrétně na dítěti? U těch úplně nejmenších dětí vlastně v těch prvních 3 měsících věku dochází často k tomu, že dítě výrazně preferuje držení hlavy na jednu stranu a k tomu vlastně dochází k nastavení celého trupu. To znamená, pokud otočí hlavu na jednu stranu, dokonce se vlastně jakoby i sešikmí celý trup. A v okamžiku, kdy nám se nepodaří vlastně tuto situaci vyřešit, tak budování stability celého toho trupu vlastně je na šikmých základech. Tak to je vlastně jakoby největší jakoby podíl těch raných péčí, které máme. Jinak často se i stává, že vlastně rodiče mohou pozorovat, že dítě jakoby jednou rukou méně uchopuje hračky. Pokud se opírá o ruce, tak na tu jednu ruku vlastně je jakoby výrazně slabší. To jsou vlastně jakoby je nesouměrnost té funkce. Na tu jednu ruku je to lepší, na druhou horší. Rodiče někdy říkají, aha, on bude pravák, protože to dělá pravou ruku. To si v tomhle věku vlastně ještě nedá říct, ale vlastně je na odborníkovi, aby určil, jestli ten rozdíl je v rámci normy, kterou každý vlastně máme, protože, jak už jsem řekla, souměrnost u člověka neexistuje, anebo jestli už ten rozdíl je tak veliký, že by to mohlo ovlivnit vlastně ten budoucí vývoj. Ještě teda, jestli můžu doplnit, pak touhletou poruchou, pokud bychom ji neřešili, by to mohlo skončit třeba s koliózou. To znamená vyloženě křivými zády ve smyslu toho jakoby úklonu v pozdějším věku. Kromě asymetrie je poměrně častým problémem hypotonie, neboli ochablost svalstva. Jak se projevuje hypotonie? Hypotonie znamená vlastně nízké svalové napětí a je to vlastně situace, ve které pokud si na dítě šáhnete, tak je takové měkoučké, takové podajné. A znamená to, že vlastně ty svaly nemohou dobře držet, jakoby pracovat v té své funkci. Dobře to poznáte u těch úplně nejmenších, že pokud je položíte na bříško, tak jim nožičky zůstanou podél těla, jakoby, jak žabička vlastně mají podél trupu, nebo když si lehnou na záda, tak jsou takové jakoby rozpláclé, že mají vlastně nohy výrazně zase otevřené v kyčlích. A vlastně bohužel tato hypotonie, to nízké svalové napětí, může být jakoby rizikovým faktorem pro poměrně závažná postižení. To znamená, to jsou děti, o které se taky staráme, snažíme se právě nějakým způsobem je povzbudit, nějakým způsobem vlastně takzvaně facilitovat ten vývoj, aby vlastně ty svaly to svoje napětí částečně zvýšily. Může se stát, že nižší svalové napětí je zase rodinná zátěž. Stává se to, zase na odborníkovi je, aby odlišil to, co je vlastně taková ta širší norma, která jakoby je geneticky daná, a kdy je to projev nějaké patologie, nějakého postižení.
Kromě Vojtovy metody, která je u nás nejčastěji používaná, jaké ještě další fyzioterapeutické metody existují? Můžete nám je představit? Tak v podstatě Vojtova reflexní lokomoce, jak se správně ta metodika nazývá, tak je u nás nejčastěji provozovaná. A je to i proto, že profesor Vojta vlastně pocházel z České republiky. Hodně ve světě, v anglosaském, angloamerickém světě se používá neurovývojová terapie podle manželů Bobatových. A pak samozřejmě v každém státě nebo v každé oblasti ještě existují lokální techniky, jak s postiženými dětmi pracovat. Ve Francii se používá technika podle profesora Tardie, koncept podle profesora Pete, pocházející vlastně z Maďarska. Takže těch konceptů je několik a liší se vlastně tím, jakým způsobem si kladou za cíl vlastně zlepšit stav toho dítěte, ale ten cíl je stejný. Vlastně pomoct tomu dítěti dosáhnout co nejlepšího toho pohybového vývoje. Jaký je rozdíl mezi Vojtovou metodou a Bobatem? Vojtova metoda je vlastně velmi specifická a rozdílná od všech těch ostatních metod, protože vlastně dochází k provokování nějakých reflexních odpovědí tím, že dítě uložíme do pozice, která je předem daná, definovaná a je vlastně nejlepší pro to provádění. A pak stimulací v určitých zónách, bodech vlastně má docházet k té reakci. U bobatovské nebo teda té neurovývojové terapie ten koncept vznikl na tom, že vlastně děti, které mají nějaké postižení nebo nějakou poruchu, tak se u nich vyskytují patologické reflexy. A oni z začátku začali tyhle ty reflexy potlačovat. Zase tím, že dali dítě do určité polohy, že ho určitým způsobem chytili, že ho určitým způsobem chovali, že ho určitým způsobem nastavovali jeho části těla vůči sobě. A v současné době vlastně už z tohohle toho počátečního modelu vznikl vlastně koncept, který pracuje velice široce vlastně s celým pohybovým aparátem, právě s nastavováním jednotlivých segmentů vůči sobě, se stabilizací. A oproti Vojtovi má malinko jiné pojetí té komplexní terapie, kdy bobatovští terapeuti jsou vždycky školení dohromady ergoterapeuté a logopedi s fyzioterapeutama. A jedná se vždycky o týmovou práci, která vlastně má přinášet tomu dítěti a rodině vlastně pomoc. Jinak ještě jakoby jeden zásadní rozdíl mezi těma dvěma metodikama je ten, že vlastně vojtovská terapie je doporučení. 4x denně budete cvičit s dítětem tyhle ty cviky, které já vás naučím. A bobatovská terapie říká, ano, bude tady nějaké doporučené cvičení, ale zároveň já vás naučím, jak to dítě chovat, jak ho oblíkat, jak ho krmit. A v každém tom krmení, oblíkání, my něco procvičíme. To znamená, vy aniž byste si řekli, teď budeme 4 hodiny cvičit, protože to dítě stejně musíte 15x denně ze země zvednout, musíte ho 3x přebalit a 5x nakrmit, tak v každé té činnosti vlastně nějakým způsobem aktivujete ten systém a působíte pozitivně. Pro jaké dítě se hodí Vojtova metoda a pro jaké dítě třeba Bobat? Nelze to takhle říct. V podstatě jakoby ty kontraindikace pro to provádění té terapie jsou hrozně úzké. Teoreticky bychom mohli říct, že obě dvě terapie jdou provést s jakýmkoliv dítětem. U Vojtovy terapie snad jako kontraindikace se udává porucha autistického spektra a pokud by terapie zhoršovala epileptické záchvaty, u bobatovské terapie vlastně žádná ani kontraindikace daná není. Ale vždycky to bude o tom, my bychom neměli hledat, co je vhodné primárně, my jsme si to měli vyzkoušet a chtěli bychom vidět efekt. To znamená, ta, která bude fungovat, je ta správná. Proč je právě u autistických dětí kontraindikace, co se týká Vojtovy metody? Je to proto, že pokud vlastně dochází k velké jakoby reflexní odpovědi toho organismu, tak ten člověk, dítě, vlastně neovlivňuje v ten okamžik, co se s ním děje. A předpokládá se, že to je vjem, který by vlastně dítěti i dospělému, který má poruchu autistického spektra, vlastně mohl zhoršovat jeho stav, protože to je to, co vlastně je neobvyklé, nečekané a vlastně je problematické. Vojtova metoda má kromě svých zastánců i celou řadu kritiků.
kteří ji považují za poměrně agresivní. I v zahraničí v některých zemích se příliš nepoužívá. Co si myslíte o těchto názorech? Agresivní rozhodně není, to nemůžu říct. Je to vlastně metoda, která je poměrně striktní. Má přesně jasně daná pravidla a vyžaduje od rodičů poměrně, řeknu, pevné nervy v tom provádění. Protože v určitých obdobích života dítěte to dítě nespolupracuje, nechce tu polohu, kterou má cvičit, zaujímat a samozřejmě se brání, křičí. To dítě není ani bolestivě stimulováno, ani se mu nijak neubližuje. Akorát vlastně ten prožitek těch rodičů, maminky při cvičení s dítětem může být silně negativní. Ale jinak vlastně ta metoda je rozhodně jakoby správná, využitelná. Já se spíš setkávám s tím, že maminky přicházejí a oni by i to dítě klidně nechali brečet, kdyby jim někdo dobře vysvětlil, proč se to dělá, jak má to dítě zareagovat a hlavně, teď jsme zacvičili, podívejte se, jak se to zlepšilo. Když uvidějí tu motivaci, budou mít, že se skutečně po tom cvičení došlo ke zlepšení toho stavu toho dítěte, tak budou dělat cokoliv, protože jsou ochotní pro to dítě úplně cokoliv obětovat. Ale vlastně ta chyba většinou bývá na straně terapeuta, pokud jim nedokáže tohle to předat a ukázat jim to. I když samozřejmě pro některé maminky je ten stres toho, té práce s dítětem v té reflexní lokomoce tak veliký, že vlastně pak ta terapie je kontraproduktivní. Ale je to spíš problém na straně maminky než člena rodiny. A kromě Vojtovy metody a Bobatova konceptu, jaké ještě další fyzioterapeutické možnosti mají rodiče na výběr? Tak ta nabídka je samozřejmě veliká. Dá se pracovat vlastně v tom klasickém zdravotnickém konceptu ergoterapeut, logoped, fyzioterapeut, v případě klinický psycholog v rámci práce s dítětem. A pak do toho přicházejí účinky fyzikální terapie, to znamená, může to být nějaký typ výřivek, nějaký typ třeba plavání, může to být nějaký typ vlastně jiné pohybové terapie, jako je hypoterapie. To znamená, ten systém je velice komplexní a vlastně každý ten fyzioterapeut, který je specializován na dětskou problematiku, by měl v celé té šíři být schopný rodičům poradit. Protože ty rodiče se potkávají s těmi problémy postupně, tak jak dítě vlastně roste a mělo by ten fyzioterapeut, ten, který většinou má nejvíc času s těmi rodiči hovořit a doporučovat jim. Ano, možná doporučil bych, můžete jít tamhle. Takový jakoby velmi osobní přístup si myslím, že tam může fungovat. Několikrát jste zmiňovala ergoterapii. Co si mají pod tím rodiče představit? Ergoterapie původně vlastně je jakoby léčba prací, což u zvláštních dětí samozřejmě vypadá absurdně, ale ergoterapeut je ten, který by měl nějakým způsobem pracovat i s vnímáním dítěte a připravovat dítě na běžné denní činnosti. To znamená, pokud máme dítě opravdu postižené, tak bude pracovat na tom, aby se dítě bylo schopné třeba samo najíst, aby dokázalo si vyčistit zuby, učesat se, obléknout se, protože někdy to základní postižení omezuje to dítě natolik, že takové základní věci mu dělají problémy. To znamená, je to vlastně oblast, jak to dítě jakoby začlenit do těch denních činností. V jakých případech je rehabilitace zbytečným nebo dokonce škodlivým řešením? Mnoho dětí dnes cvičí i preventivně, nebo v případech, kdyby třeba stačila vhodná domácí stimulace a dítě by ten svůj nedostatek dohnalo i bez rehabilitace. Tak já si teda myslím, že rehabilitace nemůže být nikdy škodlivá. Pokud je dělaná dobře, tak se jedná o pohybovou terapii a vlastně neměla by žádnému dítěti uškodit. Na druhou stranu si myslím, že kdo si nevyzkoušel, jak těžké je s malinkým dítětem, tříměsíčním, čtyřměsíčním, si vytvořit denní režim tak, že čtyřikrát denně musím s ním cvičit, podřídím tomu celý vlastně program denní, tak bude těžko hodnotit, jak vlastně ta rehabilitace skutečně doma probíhá. Já si myslím, že o preventivní rehabilitaci bych nemluvila. Ten problém je možná spíš jinde. V podstatě ten systém funguje tak, že pokud pediatr
vlastně zachytí dítě, které si myslí, že by bylo potřeba odeslat na rehabilitaci, tak ho odešle. Pokud je to klasicky ze zdravotního pojištění, tak já nemůžu říct, mně se to dítě líbí, nelíbí, chtěla bych ho jenom kontrolovat. Ale musím nějakou terapii vlastně indikovat nebo s ní začít, abych mohla si to dítě nechat v péči. To znamená, je na každém tom terapeutovi, jestli se rozhodne, já s ním budu dělat Vojtovku nebo umím bobata, anebo se zaměřím na nějakou stimulaci. To znamená, vlastně pacienti, kteří přicházejí ke mně do ordinace, nezačínají většinou v prvním okamžiku cvičit. Když jsou to úplně malí děti, miminka, tak nejdřív zkusíme opravit režimové opatření, chování dítěte, nějakou tu základní stimulaci. Dáme tomu nějaký čas a podle toho, jak vlastně to dítě zareaguje, tak teprve v situaci, kdyby se nám to touhletou jakoby formou nedařilo, tak nastupují ty jakoby obtížnější věci. Vy jste vlastně už začala to téma, jak s dítětem pracovat v domácích podmínkách, čili ne přímo rehabilitace, ale právě manipulace, správná péče, jaké jsou základy? Zase, každé dítě je velká individualita a neplatí žádné obecné pravidlo. Pokud to dítě je nějakým způsobem nesouměrné nebo ten vývoj není úplně ideální, je ideální, když si nechá poradit od odborníka. Obecně u všech dětí bych ale doporučovala, aby v těch raných fázích, skutečně už od toho druhého, třetího měsíce, to dítě mělo jenom dostatek vlastně možnosti se pohybovat, aby bylo na pevné podložce, nejlépe na nějaké žíněnce, na zemi, aby vlastně ho furt nikdo nenosil, anebo nebylo neustále v autosedačce, aby mělo vlastně možnost si zkoušet, co mu dává vlastně na té jeho úrovni jeho pohybový systém a aby mělo samozřejmě dostatek podnětů, i když na druhou stranu mám dneska pocit, že hračka musí svítit, vibrovat, být barevná a hrát a ty děti jsou přehlcený impulzama a vlastně je to ten nervový systém naopak už není schopen vlastně akceptovat všechny ty podněty. To znamená vytvořit to podmínky pro to dítě, to prostředí takové, aby ho dostatečně stimulovalo, ale zároveň mu dávalo možnost i si jakoby se sebe organizovat. Nebýt rušeno v okamžiku, kdy si potřebuje jen si třeba prohlížet ruce ve 3-4 měsících a zjišťovat, ježiš, to jsou moje ruce, nebo co já to vlastně vidím. Jak důležité je pokládání dítěte na bříško už již od útlého věku? Je to jedna jako z základních vlastně ošetřovatelských nutností, protože vlastně to dítě, když si ho představíme, tak když si ho přeneseme z porodnice, tak nedokáže cíleně provést pohyb. A teprve v průběhu toho vývoje, jak dozrává vlastně mozek a ty nervové dráhy, tak pokud má možnost, tak vlastně začíná zapojovat jednotlivé jakoby pohyby do toho pohybového vzoru. A ono se to nenaučí, pokud nebude mít možnost vlastně proti gravitaci, jenom vlastně s možností pevné opory se pohybovat. Často se asi stává, že maminky vlastně jdou z porodnice, říkají, tam jim řekli, nesmí spát na břiše, a oni jdou, nesmí na břiše. A pak se nám stane, že opravdu po 6 týdnech najednou, no na břicho ho nedáváme, ono se mu tam nelíbí. Ano, samozřejmě tomu novorozenci se to většinou nelíbí, ale tu možnost, aspoň krátkodobě, prostě mezi každým vlastně třeba přebalování, nebo mezi každým je to tou periodou spaní, jídlo, přebalení, by aspoň chvilinku na tom bříšku mohlo být, aby tu zkušenost mělo a mohlo vlastně jakoby zapojovat ty pohybové vzory vlastně fyziologicky. Jaký chyb se vyvarovat, co se týká domácí manipulace s dítětem? Třeba vodění za ruce, kdy se učí chodit? Tak toto je úplně klasický případ toho, co už asi ani možná rodiče nedělají, ale babičky se bez toho neobejdou. Doporučovala bych každému dospělákovi, aby si zkusil, jak se mu půjde, pokud mu zvednete ruce nad hlavu. Vy mu vlastně stížíte situaci a celý vlastně jakoby ten komplex chůze pro dítě není o tom tam takhle dělat nohama, ale je o tom pevně stát a dokázat udělat sám krok a sám ten krok zastavit. To znamená, s oporou ještě se zvednutými pažemi vlastně vůbec jakoby necvičíme, netrénujeme tu chůzi. Stejný problém jsou třeba chodítka, kde vlastně dítě tam jenom pohybuje nohama, ale ta hlavní kvalita chůze je vlastně v toho nalezení té stability a té schopnosti se rozhodnout. Teď já chci jít, teď chci zastavit. Děkuji vám za rozhovor a vám děkujeme za pozornost, kterou se nám věnovali a těšíme se na příště.